Tak já si myslím, že začátek utkání, tam jsme přežili 100% šanci Ogbova, jestli se nepletu, to hlavičkoval těsně vedle. Pak jako Slávě byla dominantní na míči, měla tam nějaké, ale už se tam neobjevila žádná ložená šance. Nás trošku mrzí, že jsme tam měli nějaké přechody, bohužel jsme nevyřešili předfinální nebo finální fázi. Pak vlastně i Kušelý postupoval sám na bránu, ale bohužel. Ale myslím si, že to Slávě byla to jako lepší manšaftem, ale že to bylo docela vyrovnané ten první polčas. Tam jsme avizovali pozor na vstup do druhé půle a bohužel tam nám to nevyšlo. Tam nějaká ta 7-minutovka, kde jsme zaspali při jednom centru a pak zbytečný pokutový kop, který byl 100% a potom jsme zkoušeli, nějaký závaly tam byly, ale už toho moc nebylo a Slávie si to velmi chytře uhlídala. Trenére, děkuju, pánové. Vaše dotazy poprosím pokládat na mikrofon. Dobrý večer, trenére, Petr Mladozer, Český rozhlas. Já bych se chtěl zeptat právě na ten úvod toho druhého poločasu. Čím si to vysvětlete už proti Plzni, 51. minuta, Schulz teď vlastně o 2 minuty dřív skoroval Holeš, tak jestli to má někde nějaké příčiny, byste dokázal říct? Příčiny tuším, může tam být nějaká podoba, ale se všichni víte, že Slávě na tuhle tu svoji tribunu, kde má svoje fanoušky výborný, tak tam je strašně silná. Bohužel, tam jsme to prostě nezvládli, no. Honza Malý, prosím. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat teda k těm 2 gólům. Budete Ladrovi a Kadlecovi vyčítat ty souboje jednak před tím gólem a před tou penaltou? No tak samozřejmě si to zhodnotíme a ukážeme si, co tam bylo špatně. Ladry, když jsem se s ním bavil vlastně při střídání, tak mi říkal, že si myslel, že ten balon na Tutý má hlavou, ale Holeš tam přiletěl jak rozjetý vlak a prostě ho převálcoval a přetlačil ho, no a Karlec ten ví, že udělal hloupost, no a musím říct, že ten Slávista se mu tam velmi chytře jako natlačil, no udělal to Slávista chytře a penalta 100% nesmyslná. Jen Bartoměčený, Deník Sport. Jsem se chtěl zeptat na dnešní roli Vasila Kuše. Vím, přišel, že se tak pohyboval po celé šířce hřiště a hrál na všechny vlastně 3 stopery střídavě, ale nakonec jste ho střílel už po hodině hry, tak jestli tam panovala nějaká nespokojenost jeho výkonem. V žádném případě, tak Vasil i Pulkry tam dostali zbytečně kartu. Moc jsem to nepochopil, protože Vasil Kušej, malinkatý človíček, tam dá tělo Ogbovi, zahodí ho skvěle a pak tam dá tělo ještě někomu. Ogbu po něm vystartoval, z toho jsme inkasovali, my 2 žlutý, Ogbu taky, ale my 2 žlutý karty, takže pro mě to je nepochopitelný, žádný faul to nebyl. Vasil Kušej je menší postavy, ale to tělo používá fantasticky a vzhledem k tomu vlastně, že oba dva měli žluté napomenutí a jak jsem avizoval i Mára Matějovské, tak jsem nechtěl riskovat kvůli červené kartě, tak jsme je stáhli, protože nás čeká náročný program. Tam, pane Kuliči, Martin Suchomel na stoperu, zvládl to z vašeho pohledu? Já si myslím, že to zvládl. Já si myslím, že ta obraná trojka, nebo dá se říct trojka nebo pětice, ty kluci fungovali velmi dobře a na to, že spíš hrajeme 4členou obranou, takže kortaj na Slávii, takže odvedli velmi dobrou práci. Jste zvolil to rozestavení kvůli soupeři, abyste se přizpůsobil trošku tomu jejich? Co myslíte? No? Kvůli soupeři samozřejmě. Jasně. Ještě jedna věc, teďka vás čekají 2 zápasy doma, máte strach o hřiště, nebo jak to vypadá vůbec Boleslavy? No, hřiště je fantastický, Boleslavy je opravdu, jak jsme avizovali v minulých rozhovorech, jedno z nejlepších hřišť tady v České republice. A teďka z Plzní si to pochválil i pan Koubek, bohužel začalo chumelit hodinu před zápasem, jinak to hřiště je opravdu ve skvělém stavu, netrhá se, je pevný, takže to je pro nás to je super věc, protože my jsme technický manšaft a trošku poslední dobou trpíme na horších terénech. Navážu na to, dneska to vypadalo, že to byl horší terén spíš, ne? Tady jako, když jsem chodil před zápasem, to vypadalo dobře, ale strašně se to trhá. Pořád mají Slávy asi ten samý problém, co měl a pořád se jim to trhá. A i kluci říkali, že jednou prostě vám to drží perfektně, pak dvakrát vám, když to nečekáte, uletí noha. Je to těžký jak pro slávisty, tak pro soupeře, ale to je spíš otázka na Slávii a na vedení Slávy, aby s tím něco udělala. Tak do zápasu jsme šli s nějakou defenzivou, že jsme hráli na 5 obránců, že jsme to chtěli v podstatě co nejdřív nejpozději hrát na nulu, což se nám dařilo první poločas, nějaké šance jsme si vytvořili, bohužel jsme si nedali a co jsme nechtěli, tak v druhém poločase nás hnedka potrestali a vlastně v 52. minutě asi bylo po zápase, po té penaltě, že už to bylo těžké.
I když jsme tam vlastně měli nějaký závary, kdyby půlky vlastně, tam byla šance na malý vápně, kdyby dal na 2-1, tak jsme to mohli zdramatizovat, ale takhle zkušený tým jako Slavia si to pohlídala. Matouši, děkuju, pánové, vaše dotazy. Český rozhlas. Dobrý večer, já bych se zeptal na ten úvod toho druhého poločasu z vašeho pohledu, co se tam stalo, že se to nepovedlo a padly dvě branky? Tak když o poločas jsme si říkali, že vlastně pod tribunou Sever, je to těžký tam hrát, hlavně chytíme začátek, to se bohužel nepovedlo, nezachytili jsme náběh druhé vlny, kde vlastně Holeš tam přehlavičkoval našeho hráče a pak druhý vlastně souboj, ve kterém vznikla penalta a rázem to bylo 2-0, takže jsme nepokryli hráče a bohužel tak dopadlo. Ještě nějaký dotaz nebo stačí hodnocení? ČTK? Večer, Petr Havlík, ČTK. Jak moc mrzí ta penalta? Bylo to kousíček? Tak sál jsem si, ale Venca Jurečka do toho dal sílu, takže to tam vlastně prošlo a terén nebyl úplně ideální, takže ani nějak se tam odrazit pořádně nešlo, takže těžký, no, možná kdyby měl víc štěstí, jak to chytnu, ale takhle to dopadlo, že tam spadlo. Dobrý den, na tu první branku se dalo nějak líp reagovat, nebo to bylo bez takové blízkosti, že už asi nešlo nějak zasáhnout? Tak hlavně ten Holeč, on tam vyplaval si druhý vlny, že v podstatě tam byl náš hráč a nevím, jestli jsme o něm ani nevěděli, takže já taky úplně nevěděl přesně, jestli kdo to bude hlavičkovat, protože tam nabíhal z první vlny a z druhé vlny tam naběhl a přehlavičkoval našeho hráče, takže to bylo těžké řešit, maximálně se dostat do centru. Já bych se zeptal k tomu terénu ještě, zejména v prvním poločase mi přišlo, že jste tam hledal pořád místo, odkud by se to dalo, aby vám to nepodklouzlo, a snad vám to vždycky podklouzlo, tak jaké to je zejména jako pro vás, když kopete a máte ten dlouhý míč a jdete tam plnou silou, takový ten, je tam i třeba strach o to, že se můžete zranit, že vám to znova podklouzne, jak se vůbec na tom hraje v té situaci? Tak kdo to viděl, tak ten terén byl vážně těžký a čím díl jsme tam byli, tím se to zhoršovalo a v první poločase, kde jsme měli hodně odkupů, tak se to trhalo a naše závary, každý závar, zase to trhalo to hřiště, takže terén nebyl úplně ideální, ale bohužel to tady tak je a můžeme si v Boleslavi říkat, že máme daleko lepší terén než tady.